Takže otázka, jestli PlayStation nebo Xbox. Tak ta je. Ta je, myslím, že hodně zbytečná. Ani bych tě nebyl schopný říct, jaký v tom je rozdíl. Takže. Jaroslav Kulhavý je profesionální cyklista, ještě stále na horských kolech. Směřuju vlastně do nějakého finále kariéry, což bude otázka jednoho, dvou let, uvidíme, takže už spíš to vidím na nějaký závěr, než bych měl před sebou 10 let kariéry, takže snažím si to užívat. Poslední dvě sezóny nebyly ideální, řešil jsem nějaký zdravotní problémy, takže samozřejmě do toho pandemie a tak dále, takže teď si to chci hlavně užít a nějakým způsobem se vrátím na tu úroveň, kde jsem byl a ještě si z toho sportu vzít maximum pozitivního. Tak na první kolo si pamatuju, ještě jsem mě zahlít na starých fotkách, takže úplně hezký nebylo. Na výběr taky toho moc nebylo tenkrát. Vlastně, když jsem začínal, tak horský kola vlastně se prodávaly pár roků. Nebylo to běžný, ten výběr nebyl jako je dneska, takže vím, že jsem ho měl asi půl roku a hned to šlo na přestříkání, takže hned jsem měnil design. A potom už těch kol bylo strašně hodně, ale samozřejmě to první si pamatuju. Těžko říct, já jsem těch sportů dělal vícero, myslím si, že jediný další, který mi šel, tak bylo plavání. Tuším ještě před kolem, tak tam vím, že když jsme jezdili ještě ze školou, tak když jsem skočil do bazénu, tak jsem nelovil želvy nebo půlce, nebo co to bylo, ale byl jsem snad první, kdo tam přeplaval tu 25, a nevím v kolika letech, první, druhý třídě, takže vím, že plavání mě šlo, i když jsem pak zkoušel nějaký triatony na začátku ještě té kariéry, tak vím, že to plavání bylo docela dobrý, takže tuším, že to byl takový jediný individuální sport, včetně vlastně toho kola, který mě šel, ale de facto to kolo tam jsem vyzkoušel jako jedno z prvních. Za první mě to bavilo, za druhý mě to šlo, takže přirozeně jsem u toho zůstal a rozvíjel se po té cyklistické části a vlastně veškerý ostatní sporty jsem nějakým způsobem upozadil a byly spíš takový doplňkový, takže spousta mě jich baví, ale na nějaký sportovní úrovni si myslím, že možná to plavání by mi šlo a to ostatní spíš jako okrajovka. Tam na to nemám dispozice, nebo jak se říká, asi ten talent. Výkladu duše na kole, myslím si, že když jsme to zkoušeli, tak to bylo nějaký někde okolo minuty, že to bylo relativně rychlý, ale samozřejmě je to ovlivněné tím, co tam máte za pláž, takže někdo se s tím může trápit dvě minuty, kdy to je mnohem rychlejší, ale myslím si, že zvládám to rychleji, když vlastně ty defekty dneska opravujeme trošku jinak. Já a e-sport, tak to je nula. Takže s tomhle jsem asi jako trošku old school, takže mám prostě rád ten sport v té přirozené formě a i když vlastně zašly ty první lockdowny a všechno se to přesunulo někde na internet, online, závody a na trenažerech, tak přímě jsem nehal ani jeden. I když jako na ten trenažer občas vlezu v rámci něčeho, ale nic mě to jakoby neříká, ne, že by mě to úplně nebavilo, ale většinou nemám důvod, muselo by to být úplně fakt krajní možnost, aby mě to bavilo a prostě ten virtuální svět je trošku mimo mě, takže jsem fakt v tomhle zabržděnej. No. Je bajky, tak tím, že tam se dostaneš do přírody, vlastně jel jsem i první mistrovství světa na e-bajcích oficiální, tak
těm samozřejmě nahlížím ve dvou stránkách, takže ta jedna je vlastně zábava, super technologie, jo, která je jako neskutečná, jak to kolo je propracovaný, kolik ti to přidá, jo. Myslím, že pro lidi, kteří třeba kluk sportuje, jezdí na kole, má partnerku nebo kohokoliv, rodiče, kteří vlastně jsou slabší a nebo mají nějaký zdravotní problém, tak je v klidu můžeš prostě sebou vzít na to kolo, na tu výšku, věci v Alpách, jakýkoliv kopec, jo, takže v tomhle je to super, je to neomezený samozřejmě. A člověk nejde úplně za svý, což jako spousta těch jako cyklistů není schopna zkousnout, takže v tomhle samozřejmě vždycky budou asi ty smíšené názory, ale za mě je to dobrý. A samozřejmě je to vždycky asi o lidech a o tom použití, jo. Takže stoupl počet obrovských cyklistů. Vidím to sám vlastně na horách, jezdím bez kidech ty nejvytíženější trasy, tak je tam spousta lidí, jo. Už to je prostě polovina na těch elektrokolech, takže je to už trošku taková džungle a samozřejmě člověk vidí i ten pohled komerční, jo, chování těch lidí. Bývá to nebezpečný, ale jinak si myslím, že ta technologie a to kolo jako za nic nemůže. Je to super věc v tom, vlastně, co jsem říkal, že se dostanete k tomu sportu a je to prostě nějaká určitá forma volby, jak sportovat. Nebo spíš pro lidi, co by vůbec nesportovali, ani na to kolo nevlezli, tak třeba na to vlezou, jo, a prostě udržej se díl v tom životě aktivní do nějakého pozdějšího věku, takže v tomhle bych to viděl jako fajn záležitost a asi ty pozitivní věci převažou. To je těžko říct, nejtěžší závod, na to si extra nepamatuju, ale myslím si, že to bude nějaký závod v těch posledních dvou sezónách, kdy fakt jako jsem na tom nebyl úplně fyzicky dobře a trápily mě různé věci, ať už to bylo vlastně na to napojené dýchání, kdy jsem vlastně ani ten výkon nebyl schopný udechat, tak tam vlastně jsem cítil úplně ten limit, na který se třeba teďka dostávám pár minut v tom závodě, tak si pamatuju, že před dvouma rokama jsem ho jel jako 3/4 závodu a to byla taková bolest smíšená s něčím, že vlastně člověk jede na tom limitu a už dál nemůže, ale furt na ně musí jet, aby aspoň někam dojel, takže to bylo asi pro mě nejtěžší. Samozřejmě mohl bych říct, že to byl nějaký závod, kde jsem byl o vítězství, byl jsem třeba druhý, ale tam většinou člověk jede v nějakém fakt rozpoložení, že ani není schopný říct, že to byl těžký nebo nejtěžší závod, jo. Takže většinou nejtěžší závody jsou vždycky ty, který člověk jede na maximum, ale prostě má tam nějaký trouble, problém a prostě vymáčkne se úplně na maximum, aby vůbec jako třeba dojel do cíle, takže nejsem schopný říct, co to bylo za závod, tu vzpomínku nemám, ale to v období asi, kdy jsem ho zažil a ať už to byl závod nebo trénink, tak byl v těch posledních dvou letech. To je stejná otázka asi jako na ten PlayStation a Xbox. Takže fotbal za mě ne. Nejsem fanouškem. Jako bych asi žádného kolektivního sportu jako zapálím fanouškem, takže spíš sleduju jakoby většinu individuálních sportů a kolektivní jdou mimo. Ke zvířatům musím říct, asi vřelej vztah, nejsem chovatel, takže zvíře, mazlíček domácí zatím nic. Když jsem byl malej, tak proběhly rybičky, žil vám nějaká myš nebo něco, ale doma jsem měli psa, ale teďka vlastně mi zbylo jenom kolo, tím, že cestuju po světě, tak momentálně není moc prostor, ale v plánu je minimálně nějaký pes v budoucnu, abych se donutil vylíst ven, zaběhat si a posunul mě to někde ve sportu. A takže tam na tom jsem jako v pohodě. Jako, samozřejmě mám i nemám, myslím si,
že když člověk jede někam 12 hodin autem a pak tam letí dvě hodinky, tak má rád lítání. Ty rychlý přesuny občas, když se povedou, tak jsou super. Musím říct, že vlastně poslední dobou jsem si to užil, protože jsem trávil hodně času ve Španělsku a vlastně ať už na Bahorce nebo v okolí Barcelony, vlastně, kde jsem se připravoval, tak jsem si nechal veškeré věci a lítal jsem jenom vlastně uzuvkách s igeliskou, takže neskutečný komfort, že na letiště jsem buď to přijel vlakem nebo autem, rovnou jsem šel do letadla, takže to pro člověk pozná, jaký to je, jak se to lítání vlastně může užít, že se to vyřídí vlastně z mobilu. Tři dny dopředu vezme tašku, nemusí obalovat zavazadla, jde rovnou do letadla, jde rovnou z letadla, žádný ztracený zavazadla, žádný balení kola, tak v tomhle to lítání je super, ale když si vzpomenu na nějaký cesty, kdy vlastně člověk má dvě tašky, táhne dvě kola, musí to všechno zabalit, rozbalit, něco se mu cestou postrácí, stresy si stihne závod, nestihne, tak v tom lítání jako rád nemám, ale když člověk letí na lehko, tak je to super. Tak možná, že v jednoduchosti je síla.